Dnes se po několika zahraničních kauzách vrátíme zpátky k nám. Vrátíme se do Olomouce a hlavně se velmi vrátíme v historii, protože jsem si dnes pro vás připravila takovou trošičku lahůdku. Je to kauza z 16. století, že bych řekla možná dokonce, troufnu si říct, ta nejstarší, co jsem možná měla. Bude to muž, což jste pochopili z názvu videa, ale bude zabíjet na muže netradičním způsobem, a to otravou. Náš dnešní pachatel jménem Jan Filopon Dambrovský byl katolickým knězem a děkanem Olomoucké kapituly. A byl to žhavý kandidát, nebo v jeho očích žhavý kandidát na olomouckého biskupa, což v té době byla velmi významná pozice. A když se nemohl dostat na post biskupa normálně, tedy být zvolen, rozhodl se, že si trošičku k tomuto stolci dopomůže otravou jiných kandidátů, po případě již zvolených biskupů. Ahoj a vítejte u dnešního dílu Vražedné mysli. Dnes možná trochu netradičně, to za mnou je křeslo, už nesedím na tvrdé židli, takže můj zadek musí hodinu i více občas trpět mému vykecávání se o vražedných kauzách. Dnešní pachatel Jan Filopon Dambrovský. Jak jsem zmínila, netradičně je to kněz, vrah a kněz, nejenom vrah, ale sériový vrah a kněz, který se narodil v Polsku, možná proto má takové zvláštní jméno, a to pro nás zvláštní jméno bude hlavně z toho důvodu, že se narodil v 16. století. Takže pěkně od začátku, byť dokážete si představit, že asi nebudu mít ty největší detaily z jeho života, protože se budeme pohybovat v 16. století, ale udělám všechno pro to, aby tato kauza byla pro vás zajímavá, byť je opravdu z hlubokého středověku. Jan Filopon Dambrovský, kolikrát ještě budu muset říkat to dlouhé jméno, neboli po německu Johannes Filopon Dambrovský, se narodil v roce 1540 v polském městě Strykov. Toto město leží asi 15 km severovýchodně od města Lodže. A bohužel to je tak asi všechno, co mám o jeho dětství. Mnohem důležitější je tedy ta část, že se stal knězem, katolickým knězem, aby jsme byli úplně přesní. A mezi lety 1577 až 1585 to dotáhl na poměrně vysokou hodnost, a to na děkana Olomoucké kapituly. Musela jsem se trošičku vzdělat v tomhletom ohledu, aby jsme si mohli trošičku lépe představit, o co šlo. Kapitula je sbor neboli skupina kanovníků, to jsou knězi, kteří patří do stejné skupiny, jejich představeným je právě kapitulský děkan. Během času a historie se funkce kapituly trošičku měnila. Nicméně, když to vezmeme z obecného hlediska, tak členové kapituly měli za úkol provádět samozřejmě mše a poskytovat servis biskupovi. Navíc, a zrovna ta olomoucká odnož, co jsem četla, tak tato měla poměrně dost dlouhou dobu, někdy až do 20. století, členové kapituly měli to nejdůležitější úkol, a to volbu biskupa. Postupem času spousta kapitul už nevolila biskupa jakoby ze svých řad, místo toho ho jmenoval vždy papež, a takhle to funguje i dodnes. Nicméně, zrovna jak jsem zmiňovala, ta olomoucká podle všeho, co jsem se dočetla, tak dost dlouho lpěla právě na tomhletom právu, že kapitula, její členové, mohli volit biskupa. A dokážete si představit, že pokud je někdo představený této kapituly, tak si je to takový logický kandidát na biskupa. Z nějakého důvodu ovšem náš dnešní pachatel tedy, budeme mu říkat Filopon, protože bych musela pokaždé říkat celý jeho jméno, tak se z toho zblázním. Filopon z nějakého důvodu nebyl zvolen biskupem, a to hned několikrát. Takže předpokládám, že velmi ctižádostivý, z nějakého důvodu prostě nebyl vždycky zvolen a řekla bych, že ho to začínalo trošičku nahlodávat. Nutno dodat, nemyslím, že to je úplně potřeba tolikrát opakovat, ale stejně to zmíním, jsou to všechno informace z 16. století. Největší problém je samozřejmě dochování důkazu, že vůbec k něčemu takovému došlo, respektive ne, že k tomu došlo, ale kdo byl doopravdickým pachatelem. Vše vypadá, že opravdu to byl Filopon v tomto případě, ale musíme brát trošičku v úvahu, že je taky klidně možné, že tam nebyl tak úplně sám a že sice třeba
několik těch biskupů otrávil, ale klidně jich těch pachatelů mohlo být více. Ono totiž v tom 16. století zrovna trávení bylo velmi oblíbeným způsobem zabíjení. Je to taková pohodlná cesta, jak se někoho zbavit a budete se možná divit, ale arzen, který byl použitý v těchto případech, byl v té době opravdu velmi volně dostupný. A na druhou stranu, pokud někdo někoho otrávil arzénem, tak žádná policie neexistovala, žádní kriminalisté nefungovali, žádní technici, žádný forenzní věda, nic takového neexistovalo. Takže prokázat někomu, že někoho otrávil, bylo velmi těžké a dost často prakticky nemožné. Když máme tady tyhle ty obecné věci za sebou, můžeme se konečně dostat k těm samotným vraždám. Mezi lety 1572 až 1578 začalo docházet na Olomouckém biskupství k velmi podezřelým a velmi takovým náhlým úmrtím biskupů. Takže se to tam takový docela střídalo jak na běžícím pásu a samozřejmě si toho všichni docela rychle všimli, že něco není tak úplně v pořádku a dokonce velice rychle se ten olomoucký biskupský stolec, smím to takhle nazvat, stál trošičku nebezpečným a opadl ten prvotní zájem o to stát se olomouckým biskupem, právě proto, že si lidé začali uvědomovat, že z nějakého důvodu, když se stanete olomouckým biskupem, vypadá to, že nebudete žít úplně moc dlouho. Zmiňovala jsem 1572 až 78, ale ještě zmíním první takové podezřelé úmrtí, které se stalo ještě o 10 let dříve, v roce 1562. Tohoto roku zemřel biskup Marek Kuen. Údajně mohl zemřít na choleru, nicméně ty popsané symptomy, tedy velmi silné křeče v břiše, kterými biskup trpěl, mohly by poukazovat i na možnou otravu. Takže není to sice oficiálně jeden z těch případů, ale myslím si, že stojí za zmínku právě tato trošičku podezřelá smrt už o 10 let dříve, tedy 1562. Ale vraťme se k těm oficiálním obětem Filopona. Prvním biskupem, který zemřel velmi záhy, velmi mladý a v dobré kondici, ve věku pouhých 38 let, byl biskup Vilém Prusínský z Prusinovic a Víckova, který zemřel 16. července v roce 1572. Zemřel právě po obrovských žaludečních křečích a bolestech. Nikdo nevěděl, co se s ním děje, protože předtím, den předtím, byl naprosto v pořádku, jak jsem zmiňovala, bylo mu 38 let, takže to nebyl žádný stařík. Vilém Prusinovský byl mimochodem zakladatel Olomoucké univerzity. Bohužel zemřel dříve, než stihl dokončit celý svůj plán, ale jeho dílo nezůstalo zanecháno nedokončené. Jeho nástupce, Jan 17. Grodecký, dokončil toto dílo, nejenže dokončil výstavu Olomoucké univerzity, ale také jí zajistil právo promoce. Bohužel i jeho konec života přišel velmi záhy. Už 16. ledna v roce 1574 ve věku 49 let umírá. Tedy dejme tomu 2 roky potom, co byl zvolen. Stále ale nevystaly žádné obecné otázky, proč se tak děje. Je to nějaké zvláštní. I když si upřímně myslím, že ten způsob, jak ti ubozí muži zemřeli, určitě nebyl normální, protože zemřít na křeče v žaludku, údajně tak obrovské, že byl slyšet ten křik biskupu až ven z budovy, rozhodně není normální způsob, jak zemřete. Další biskup zvolený, takové štěstí v uvozovkách, jako Jan neměl, Tomáš Albín z Helfenburka, zemřel již měsíc po svém zvolení, v roce 1575. A tato smrt, ano, bude to nefér, ale tato smrt vyvolala už větší vlnu pochybností, a to hlavně z toho důvodu, že Tomáš Albín byl příbuzným velmi významného šlechtického rodu Rožumberků. Byl to dokonce syn kancléře. A tak v aristokratických kruzích mezi šlechtou se začalo šuškat. To je nějaké podezřelé, navíc upřímně i ten čas je takový zvláštní, že nic mu není, najednou se stane biskupem a za měsíc zemře a navíc za takových záhadných okolností, to je opravdu takové zajímavé. Během pohřbu Tomáše Albína právě kněží začali mezi sebou přemýšlet, že něco tak úplně moc nehraje a
poprvé někdo nahlas vznesl tu možnost, že vypadá to, že tam něco nehraje a že se s největší pravděpodobností bude jednat o násilnou smrt. Po třech mrtvých biskupech. Bohužel nejsme na konci mrtvých biskupů. Čtvrtým biskupem, který zemřel za velmi podivných okolností, byl biskup Jan Mezon Stelče. Ten vykonával funkci biskupa 2 roky, od roku 1576 až do roku 1578, kdy ve věku 36 let, takže byl ještě mladší než ten první zavražděný biskup, on a několik jeho spolupracovníků v křečích a bolestech zemřel. Toho stejného dne zemřel mimo jiné i kanovník Václav Bruntálský z Vrbna, který byl údajně velmi žhavým kandidátem na to stát se dalším biskupem. Jak jsem uvedla, opadlo trošičku to nadšení z toho stát se biskupem, i když v té době to byla velmi vysoce postavená pozice, která samozřejmě k tomu patřily pozemky, patřil k tomu majetek, patřil k tomu peníze, ale lidi si začali uvědomovat, že asi to za to tak úplně nestojí, pokud to znamená, že z nějakého zvláštního důvodu velmi rychle zemřou. Upřímně, tohle to mně přijde takové zvláštní, že když už teda Filipon se snažil zbavit těch předchozích biskupů, proč se nakonec nepřihlásil, aby z něho toho biskupa udělali, když tedy potom z roku 1578 se k tomu úplně nikdo neměl. To bylo takové zvláštní, asi se úplně nedozvíme proč. Taky bych chtěla dodat, že podezření se začalo stupňovat. A musím přiznat, že poměrně dost brzo padlo podezření mimo jiné i na Jana Filopona. Bylo podezřelých ještě několik dalších mužů. Jedním z nich byl například Petr Ilicin, který pocházel z Itálie. A protože Itálie byla v té době známá jako země, kde se nejčastěji tráví lidé, tak všichni začali ukazovat na něj a začali přemýšlet, jestli to nebyl právě on. Podezření na něj padlo, stejně tak jako na bezejmenného, v dnešní době již bezejmenného italského kuchaře, který připravoval jídlo právě i biskupovi. Opět byl to kuchař, takže ho mohl jednoduše otrávit. Právě se byl Ital, takže se počítalo s tím, že Ital ví, jak použít arzen, aby někoho mohl otrávit. Ale ani jeden z těchto dvou mužů nebyl nikdy před soudem, takže předpokládám, že nikdy nedošlo na tu oficiální žalobu, kdyby mohli být už před soudem a mohli by potenciálně být i odsouzeni. Mimochodem, ale ani Janu Filoponovi se nic zatím nestalo, protože byl poměrně vysoce postavený, pořád to byl děkan té kapituly a nemůžete jen tak, ve středověku nemůžete jen tak, bez toho, že byste měli opravdu solidní případ, žalovat někoho tak vysoce postaveného. Navíc tam byl docela chaos kolem té kapituly v té době, než kvůli vůbec o tom, že obecně v českých zemích v té době to úplně nebylo pro katolickou církev moc jednoduché. Trvalo to až do léta v roce 1579, kdy byl konečně zvolen nový biskup. Jeho jméno bylo Stanislav Pavlovský a musím přiznat, že Stanislav si dokázal udělat pořádek. A rozhodl se, že se pojistí a všechny podezřelé, jakým způsobem se jich trošičku zbaví, ale musel to udělat chytře. Udělal to velmi chytře, protože samotného Filopona, toho správného podezřelého, a ne, že by ho vyhnal, ale dal mu velmi důležitý úkol v Římě. Měl dělat biskupovi vlastně zástupce. Filopon byl tady mimo Olomouc a Stanislav Pavlovský si mohl trošičku oddechnout a začal usilovně sbírat důkazy a pokud možno třeba i nějaké svědky, kteří by pomohli, aby vůbec mohl začít nějaký soud s Filoponem. A nebylo to nic jednoduchého. A trvalo to opravdu dlouho, protože teprve až v roce 1585 měl biskup Pavlovský dostatek fyzických důkazů a dokonce i svědectví dnes už neznámého řadového kněze, aby mohl požádat o zadržení Filopona. Požádal Filopona, aby se vrátil z Říma, protože ten byl pořád, on tam vždycky chvilku byl, pak se odjel, zase tam chvilku byl, zase odjel, na ty vizitace v Římě. Požádal Filopona, aby se vrátil zpátky do Olomouce, protože musí stanout před soudem za to, že potenciálně zabil 4 biskupy.
Což asi vás úplně nepřekvapí, Filopon nebyl tak úplně moc nadšený, že by se takhle měl vrátit a navíc by měl stanout před soudem. Nakonec však byl převezen z Říma do Olomouce, byl odvezen na biskupský hrad Hukvaldy spolu se svými dvěma pomocníky, s bratry Pavlem a Blažijem Rochlovými. Ti teda neměli takové štěstí, ty neodvezli na hrad Hukvaldy, ty odvezli do olomoucké Šatlavy. Opět, protože Filopon byl vysoce postaveným církevním zástupcem, vypadá to, že ze začátku, minimálně podle těch dobových zápisů, se na Hukvaldech vůbec neměl špatně. Byť oficiálně byl zadržený, rozhodně nepobýval svůj čas někde dole ve sklepení v nějaké hnusné díře, naopak, s největší pravděpodobností se tam měl poměrně dobře, ano, sice nemohl odejít, kam se mu chtělo. Vypadá to, že žil v určité části hradu, který byl určen normálně návštěvám. Takže neměl se špatně, měl dostatek jídla, což bylo zmíněno specificky, že měl dostatek potravy, dostatek jídla a nemusel se vůbec cítit jako vězeň na jednu stranu. Filopon měl možnost provést takzvanou kanonickou očistu, což znamená, že on a dva vysoce postavení katoličtí knězi, v tomto případě to museli být další dva děkanové kapituly, tak museli odpřísáhnout před Bohem a před biskupem, že je v tomto případě Filopon nevinný. Filopon tohleto odmítl. Nešlo o to, že by nemohl podplatit další dva děkany kapituly, na to měl peněz více než dost. Byl by jí ochoten tohleto udělat, ale on hlavně odmítal, což mě překvapilo upřímně, on odmítal přísahat, že nemá s těmi vraždami nic společného, možná protože dostal strach z božího trestu, prostě nechtěl přiznat, že s tím nemá nic společného. Tím pádem vlastně přiznává, že s tím něco společného má. Takže tahle kanonická očista neproběhla a Filopon tedy zůstal pořád ve vězení na Hukvaldech. Nasi by tam mohl teoreticky dožít svůj život poměrně v klidu. Byl by uklizen, biskup by měl pokoj a žil by si tam poměrně slušně. Nicméně Filopon se rozhodl dělat problémy. Obesílal všechny možné zámožné muže, významné šlechtice po českých zemích a víceméně si stěžoval a odvolával se na ně a chtěl prostě, aby se ho zastali, že by neměl být zavřený na Hukvaldech, ale že by měl normálně vykonávat svoji pozici děkana, což biskupa Pavlovského trošku nakrklo a celkem právem. A začal se trošičku obávat toho, že za A by mohlo opravdu k tomu dojít, protože to středověké právo upřímně nebylo moc fér. Jakmile stál za vámi někdo hodně vysoce postavený, byla to prakticky volná vstupenka pryč. Navíc měl trošičku obavu, že by mu mohl taky milý Filopon z Hukvald utéct. Rozhodl se tedy, že chtě nechtě, i když se mu asi do toho úplně moc nechtělo, že milého Filopona bude muset přesunout do těžšího žaláře, respektive do podzemí Hukvald, do sklepení, kde je to pravé vězení. A navíc, že mu ubere na potravě, jak uvádí historické zdroje, aby trošku skrotnul. Proces do milého traviče řídil velmi významný doktor práv, biskupský oficiál a kanovník Petr Grenveld. Bohužel se nedochovala ta samotná soudní akta, takže můžeme jenom spekulovat, jak ten celý soud probíhal. Nicméně nakonec, po delší době, se biskup rozhodl, že vydá Filopona světské spravedlnosti. Podle záznamů se Filopon v lednu v roce 1586 přiznal k otravě těch čtyřech biskupů. Následně 3. února v roce 1586 byl zbaven všech svých titulů, samozřejmě všeho majetku. Jeho olomoucká rezidence mu byla zabavena a zapečetěna. A teď tedy zbývá jenom co s ním. A tady nemáme úplně moc jasné informace, jak to s Filoponem dopadlo. Jedny z posledních informací, které máme potvrzené, je, že biskup 20. července v roce 1586 vyslal na Hukvaldy dva jezuity, kteří měli vyspovídat Filopona před smrtí. S největší pravděpodobností tedy dostal hrdelní trest oběšením nebo setnutím. Vypadá to spíš na setnutí, vzhledem k tomu, jakém v tom šlechtickém stavu byl. Přesné datum jeho popravy není známo. Poslední zmínka v
Hukvaldských záznamech o Filoponovi je z 12. března v roce 1587, kdy měl být údajně převezen neznámo kam. S největší pravděpodobností někam, kde byla právě vykonaná poprava. Proto se tedy uvádí, že teoreticky to datum jeho popravy bude někde potom 12. březnu v roce 1587. Jednu jenom takovou informací, kterou máme, ta se nachází v Olomoucké knize půhonů, což jsou prakticky žaloby. A ke dvou půhonům, právě k jménu Filopona, je ručně připsáno Filopon sťat. Žádné datum, nic, ale minimálně potvrzení, že k tomu stětí s největší pravděpodobností došlo. Tohle je tedy celý příběh. Myslím si, že je zajímavý. Já nevím proč, ale tady tyhle ty hodně staré kauzy mě vždycky něčím zaujmou. Já doufám, že se vám dnešní kauza, byť ne úplně klasická, líbila, že to mělo něco do sebe. Pokud ano, dnes už to znáte, můžete dát videu like, můžete ho sdílet se svými přáteli a pokud ještě nejste pravidelným odběratelem, líbí se vám tyto videa, chtěli byste podpořit můj kanál, budu moc ráda, když se stanete pravidelným odběratelem, stačí kliknout na červené tlačítko pod videem odebírat. Já doufám, že je pořád ještě červené, ono to YouTube furt mění. Moc vám tedy děkuji za dnešní zhlédnutí, mějte se krásně, dávajte na sebe pozor a příští týden se zase uvidíme. Zatím, ahoj!